Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Skaveny. Ne, za Věštěry. Invazitor Elasaru se mi nelíbí. To se mi nelíbí tady, že na mě dělají invazi. Oni nedělají invazi na mě, ale oni dělají invazi, protože jedou na tlaku. Ovšem, jejich vztahy se s námi prudce zhoršily, ale hodně prudce. A úplně nevím, jestli neodvalat zpátky Silendura zase. To je hrozný. Trpajzli si zabrali tohle. Ne, jo, to je agent, jo, to je jejich furt. OK, už jsem se lekl. Jo, jestli neodvoláme zpátky Silendura, no, to je dost možný. To je dost možný. Každopádně odklikneme kolo. Zase. Prostě musíme pozorovat. Těch 5 metrů, co ujela, to je ta jeho armáda. Úžasný. Baví mě to, moc mě to baví tohle. Kamerový systém je tady příšerný. To je jedna z věcí, která se zhoršila, si myslím. Je super, že se to dá urychlit, ale je debilní to přesouvání. Co vy chcete? Dohoda o neútočení. Jo. No. To vám asi úplně nezaručím. Mírová smlouva. To vám taky určitě nezaručím. Jak se chudáci snaží všichni. Správný druh válečníka, OK. Náklady na verbování. Donesli se k tobě zvěsti o vojsku tvého dávného nepřítele Skázonosných, které se zmocnilo zlé prohnilé základy na území Lustrie. Nedávno si však zavedl nový program tření. Nový program tření. Který přinesl mnoho nových ještěrů z nesprávné kasty. Sakra, tak to asi nebyl zrovna dobrý program. Pošleš svou vyčerpanou armádu, nebo zavedeš z brusu nové tření smrtících sauřích válečníků do útoku? A nebo počkej. Protože nebudeme verbovat, takže tohle. Klidně, snížíme nákazu. OK, my si projdeme jako první. Ty krásu, FP se dostávají brutálně, ale na prdel tady při pohybu na té mapě. Kvílející praporec. Jsem si vždycky přál. A to jsi, co ty jsi přál k Ježíšku? Ale kvílející praporec. 10 000, ty vole, my budeme bohatý. My budeme bohatý, až tam... Kamil, hele, bude to Kamil, budeme mu říkat Kamil. Až tam Kamil někdy dojede, budeme bohatý. Oh, Kamile. Tady je nějaký poklad na širém moři. Kamile, ty debile. Pochodové postavení. Tady byla velká bitva se Skaveny. Luke attack. Výcvik. Počet zkušeností. Jasně, zvýšíme zkušenosti za kolo. Stejně tady jenom sedíme. Proč se tady ta nákaza furt zvyšuje, i když už tady nejsou žádný upíři? Pro nás snad bude normálně lepší to vzít tady po moři. Protože tady ta nákaza už není, že jo? Ne. Pro nás je lepší to v oběd normálně. Co to bylo? Au. Ty jsou, jo, oni jsou to vlastně lesní elfové, tak okej. Ratoku, běž to prozkoumat, jestli tam nemají třeba nějakýho agenta, tyhle ty joudové. Nebo nemají tam nějakou armádu. Vypadá, že tady nic nemají, ale... Jak jsme na tom? My to máme všechno hotovo. My to máme všechno hotovo. A mě se nechce útočit, ale... Protože budu mít větší ztráty, než kdybych to dal automaticky při útoku, jo, při těch svých obléhacích bitvách. Au. No nic, no, tak jdeme na to. Taky si někdy zabojujem něco. Taky si někdy něco zabojujem, už jsme dlouho nic nebojovali tady za ještěry. Zajímavé to sídlo. Zajímavé to sídlo, tady musí ho posily. Jo, počkej, já dal dvě.
Voj, to byl zase přehozený a dal dvě beranidla místo dvou věží. Ano. Jsem si toho zase nevšiml. Máme zajímavý beranidlo, ale... Ty krásu. Hodně to... Ta ikonka... Ikonka beranidla, nebo ikonka beranidla vypadá jako věž a naopak. Malý sídlo, ale. To je hodně malý sídlo. To je hodně odfláknutý sídlo, jako. Sorry, ale jo. Ach jo. Ach jo. Proč? Proč to tak flákáte? Proč to tak flákáte tu hru? To je hrozný. Útok z dvou stran. Útok z dvou stran. Tady to nevím, normálně, jestli to bude dobrý nápad. Ještě dáme tyhle ty nahoru. Stejně jako tyhle. Tak. Ty máš, ty jsi to, takže ty musíš sem. Ty musíš čekat, hold, no. S drobkem budete čekat. Kroxigoři by mohli jít sem. Skinkové by mohli zautočit tady na tenhle ten. Roh. On nemá dost jednotek, aby to celý roztáhl všude, takže naše útoky nemusíme soustředit úplně na jedno místo. To jsme tady dali a ty jsou daný tady. To je jaký bordel v tom, že nevím, kdo kde je. Tak. A... Vy jste tady, hoši. OK, takže... Máme ještě 6 ještěrů. Ještě 6 ještěrů a pak zde máme tyhle ty... průzkumníky. Tak jo, takže dva... půjdou nás sem. Požehnaní prostě povedou útok tady vpravo a... Musíte čekat, až se rozbije, až se dostaneme skrz. A vy pojedete takhle. Jasně, obsadili všechny věže. My tam ale budeme poměrně rychle, si myslím. Kde to tady je? Hrobní stráž. Tyhle ty věže mají výseč takhle, takže tady musíme spěchat. Počkej, sem nemůžu dát. Tady. Wow, tohle sídlo je fakt. Jenom tady v téhle, tady na téhle věžičce je tam již s tím žebříkem. Jakmile to dám už po dílce téhle hradby, tak už tam ten příkaz dát nemůžu. Výborná záležitost. Creative Assembly. Jinak. Sem. Skvělá hra za 60 euro. Dokonalá. Bez bugů, bez všeho.
Je to tak těžký. Je to tak těžký prostě udělat tu hru dobrou. Přijde asi, že jo, ale... Přímý útok na hradby. Budeme mít těžké ztráty. Tak, útočte mé hordy, útočte! Já tam teoreticky mohl ještě poslat drobka asi, co? A tebe bychom tam taky teda už mohli poslat. Vás už bychom tam taky mohli poslat. A vás už bychom tam taky mohli poslat. Vy to byste taky tam... Oh shit. Zautočte na ně. Ty krása, tak to je dobrý, to jsem ještě nezažil. Ty netopejři. Že na mě takhle... To je nechutný, jak můžou útočit úplně takhle pod sebe. To mě... Ty netopeři tady budou docela otravní, hele, jak to tak vidím. Já tady fakt potřebuji toho ratoka už, protože nemáme žádné... ...kouzla. Hoši, musíte na blízko. Tak. Na ně. Tady to vypadá jak? Tady to vypadá, že útočíme. Jo, tady to vypadá, že jsme se zastavili. Ne, vezměte to, blbci, a útočte. Tady jsme se prostě zastavili. Protože proč ne? Vy na ně. Vy dolů. Už je to proražený. Skinkové se drží zatím. Více než dobře, i když většina z nich je stále pod hradbama. Hele, zautočte na to, protože to beranidlo... O beranidlo... neberanidlí. Soran tamhle zabijeme v Sorana. Zapte tyhle ty šmejdy, vy na tyhle šmejdy. Tak. Už jsme se prorazili skrz, kolik tam je... OK. Drobku. Ty jsi měl útočit na tu bránu. Zadával jsem ti to několikrát. Teď tam jenom blokuješ a to beranidlo se tam prostě nemůže dostat. A jenom tam stál, nic nedělal. Ty vole. Vy dolů, skinkové, to zvládaj. Zautočte na ně. Ej, jsou jenom netopejři. Tady to zvládají úplně v klidu, vy se teda přesuňte semhle. Zapomněl jsem tady náhodou na někoho, náhodou jako jo. Drobek tam zaseklej. Zapte toho jejich šlechtice. Tak, tady útočte. Nepřátelské brány zničeny. Všechny. Nice. Krogare, prosím tě, kamaráde můj. Zab ho, jo, děkuju. Tak, vy, utočte na něho.
Krogar, tady tu besty si dává. A to jsem ještě, o dobře. Drobku, ty jsi mě naštval dneska, nedostaneš nažrat. Dobrý. Tady stojíte, útočte na ně, ne? Proč tam stojíte, sakra? Tak jak ve filmu normálně. Stovka se jich kouká a dva bojujou. Souboje super. A už začínají chcípat. Hehehe, zabili jsme šlechtice. Konec. Je konec. Ukončit bitvu, rozhodné vítězství. Ale zas takový ztráty jsme neměli. 192, to je v klidu. 208 jich zabili. Wow. Nějaké penízky byly. Jako penízky budou hezký i z toho třeba plenění, ale nás tam čeká spousta peněz na moři, takže obsadíme rovnou, jenom nepotřebujeme nic. Nepotřebujeme plenit nebo něco takového. Tak, super, požehnaní sauří válečníci, paráda. Krogare, musíme zrychlit tady tohle odstraňování. Tý nákazy, to mi přestává. A heleme se, no dobře. To je trošku zbytečné to tady mít, ale budíš, to jsem chtěl. Zandry. Počkej, proč tady v Zandry nemám postavený tohle, sakra? Dobře, co teďka odemklo? Jo, asi jo. Dobře, možná tady budu muset postavit ty posádky asi. Koukám, Zlatlan jede dál. Nagašova černá pyramida, to mě trošku vadí, že mi zabrali. Zabereme tam posádku. Okej. Postavíme tam posádku. Tady postavíme tohle. A tady postavíme... Jo? 6000 je moc. Postavíme tohle. Tím pádem by nám to mělo odemknout. Odemklo technologie. Dobře. Tak. Poklady? Počkej, poklady jsem spokladnil? Už nebo jsem nespokladnil poklady? Tyhle tady pokladů, že nevím, kde jsem. Já jsem... Kde jsem? Tady jsem až. Poklady jsem spokladnil. Poklady spokladňuji na začátku kola. Evidentně. Někdy. Tak jo, kdo dál? Silite, hele, kamaráde můj. Jezírka zoufalství jsou zoufalé... blbej pořádek, zoufalí. Teď to bude chtít asi trošku podpořit, tak to uděláme takhle. Nechci tam furt jezdit. Tak. Silit stále, hele Silite, já s tebou teďka nechci hejbat. Ta síť. Jo, to znamená, my bychom měli zabrat tohle asi, že jo. Tyhle sídla, aby se to nějak spojilo a tyhle sídla a... No prostě ty zakroužkované sídla bychom měli zabírat zřejmě. OK. To jsem taky hýbal, tak jo, tak konec kola, dobře, no, tak v klidu. V klidu, konec kola dáme. Hexoatl vyhlásil válku na Garondu, nebo spíš na Garonta se Hexoatlu.
Třeba se kouknu na diplomaci. Vyrubeme někoho. Oh boy. Já stejně tlakově budu muset vyhlašovat válku, že jo? Jo, v tom je ten problém. Ale já ji ještě asi nechci, dokud nejsme nějak na pozicích. Odmítnout a zrušit spojenectví jako s oběma? Proč ne? Ha! Ať se pobijou. Na mě nezautočej. Můžou to zkusit na mě zautočit. Kde je ten trpazík, že jako chce bojovat? Jedna armáda, druhá armáda. I když ještě si proti trpaslíkům by vypadaly asi docela zajímavě, ale... Nic, poklady. Krása. Cestovalý, konečně, kamaráde, ty jsi pomalej totiž strašně. Ryba. 10 000! Tak, tady další dva jeden, dobře, je ostrov. Okej, tak si broukej. Hemry! Že bychom porazili tuhle armádu. Nji. Jo, hlavní armádu podle mě. Jo. Zlatlan, tam se nám to zhoršuje, protože jsme porušené dohody s oběma frakcema. Kdybychom Zlatlanovi teďka tlakově vyhlásili válku, by mě zajímalo, co by to znamenalo. Počkej, jakou má sílu, jsem se nepodíval. 28, stále má tak jenom jednu armádu tuhle. To znamená, že bychom zautočili teďka hnedka na tohle, tam nic není, jasně, to bychom automaticky a v černý věži, tam toho je víc, tam by to bylo zajímavější, jsou tam hradby. To nevadí, to bychom dobili. Silendur se blíží a Silendur by mohl napadnout teda tohle sídlo hnedka, Quexotl. Mohl by hnedka. Quexotl má chabou obranu, to znamená Silendur by ho napadl. V tomhle případě jsme teda mohli zůstat s těma našima spojencema, nebo s těma trpazlíkama, ale úplně jsem upřímně neměl šajna, jak to tady vypadá teďka, to rozestavení. Je škoda, že to člověk nemůže jako hodit na lištu, ten návrh jejich a podívat se, jak to tady teda vypadá. Jako my jsme nedodělali ještě tohle, no. Jenže v týhle, tohle je jiná provincie už, což... My potřebujeme tohle a prameny věčného života, což jsou tohle. To je taková divná provincie tady, ty kráso. Což má Tlakva a Zlatlan. Zlatlan, ten necháme Zlatlanem, to má tady velkou armádu. Jeho hlavní, Khodgarovu. To bude jednou zajímavý, až budeme bojovat, snad nikdy. Takže dobře, jdeme vyhlašovat válku. Surprise war! Surprise, motherfuckers. Tak schválně, ke komu se kdo přidá. Na mou stranu se přidává teda i všichni a na jejich stranu se nepřidává nikdo. Zlatlan se přidal i na mou stranu. Wow. Aha. Krása. Automatika. Žádný ztráty. To se mi líbí. Ale se mi líbí, že Krogar stále získává poměrně rychle. Poměrně rychle ty
Já nemám to. Poměrně rychle zkušenosti. Já nemám proještěry. Lidstvo, nemrtvé, chaos, trpaslíky, zelenokošce, elfy, skaveny, bestie. Já nemám neještěry. Teda do nech nemám. Pro Koxigory, chrámové stráže, skinky, bastilody, stegadony, podpoříme skavenům, zelenokošcům, temným chaosům, spečkám bestií, zase nic. Podpoříme Krogara asi. Za mnou, co to odemyká? Shit. Saury, oh yeah. Ale vyšší úroveň, a my máme sedmičkovou úroveň už. A... No tady to zbouráme. Sice tam je to na třetí úrovni už, ale já to tam nechci, že jo? Tam to zabírá prostor pro jiný budovy. Tady jsou ale destičky. Uvidíme, zatím to tady necháme tak. A nebo to zrušíme tady. Zrušíme to tady, tady postavíme ty destičky. Uvidíme, to je jedno. Peněz budeme mít hodně, takže to je jedna věc. Druhá věc je tohle. Silendurova první takové dobývání. Tak, tady postavíme tedy tohle. Silendure. Tohle. Dobře. Jo, vidíte to? On prostě pluje kolem. On to nezabere. Prostě protože hrajeme normální obtížnost, tak on nemá zájem to zabírat. Ratoku. Co s tebou? Ty bys měl jít spíš někam zabít jejich agenty. Tlakovský. Ty jsou tady. Můžeš poškodit hradby. Zkus to. Úspěch. Ty jsi šikovnej chlapec, ale ještě ti to dáme, nedáme ti to jednou, dobře, tak nic, úkladná vražda, zkusíme úkladná vražda. Ještě tak, a Ratoka stáhneme, budeme potřebovat našeho agenta, hlavního agenta. Jak se nám zhoršily vztahy se Zlatlanem? To je zajímavý, ale předtím, když jsme zrušili tu smlouvu s Tlakvou, tak Zlatlanovi se to nelíbilo, minus 4 tam bylo, porušené dohody s Tlakvou. Teďka jsme vyhlásili válku Tlakvě, porušené dohody s Tlakva, s plus 73, válka proti Tlakva. Zlatlané. Ty jsi takový, kam vítr, tam plášť, co? Emia, prosto jasný, hele. Obřad. Zkušenosti získané za kolo, příjmy z kořisti. Hele, válčíme. Provedeme obřad, to je jasný. Provedeme obřad. Válka je před námi. A další díl taky. Protože tohle je konec. Sakra, jsem to měl říct jinak. Válka je před námi a tenhle díl je za námi. To bylo lepší, sakryš. A jdi příště. To je fakt všechno, hlejte se pro dnešek, já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za ještěry, konečně se to začíná nějak tady vyklubávat a myslím si, že to bude hodně zajímavý, takže ještě jednou díky a my se uvidíme zase někdy příště, tak čau.